Ahoj, dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody ze série Savět Republic. Máme tady 21. listopadu roku 77. Dá se očekávat, že v dnešní epizodě nám už napadne sníh, takže uvidíme, jak to všechno bude fungovat v zimě, jestli budu stíhat navážet lidi do výroben, odvážet materiál, prodávat materiál a tak dále. Každopádně, co bych chtěl dneska udělat na úvod, ještě předtím, než pustím herní čas, je upravit si tady trošku moji štěrkovnu. Protože já mám aktuálně velký problém s tím, že mám nedostatek štěrku. Vidíte, sklad štěrku 0 tun z 1950 je plná kapacita. Nemám tam ani smítko štěrku, tady vidíte, že něco málo je na dopravníku, jde to zrovna tady do sklápěče. Každopádně, co já tady s tím chci udělat? Já tady mám tuhle tu štěrkovnu, nebo řekněme tenhle ten drtič kamene, který funguje tak, že má jeden vjezd a druhý výjezd. Jsou takové tři základní typy v módech nebo i v základní hře. Jeden, ten, co je v základní hře, ten má problém v tom, že má pouze vjezd a výjezd jakoby jeden přípojný bod. To znamená, že vozidla si dávají přednost. Když tady ta sklápička odjíždí, tak tady ta stále čeká. Většinou to potom nestíháte zásobovat, většinou potom ta štěrkovna stojí. Další typ budovy má dopravníkový vstup. Tam můžete vedle připojit třeba nějaký sklad štěrku, anebo nějakou vyklad, nebo sklad lomového kamene, a nebo nějakou vykládací stanici. No a ta, kterou používám já, ta funguje, řekněme, něco jako kruháč, to znamená vjezd a výjezd, oddělené body. To znamená, že když tady tahle ta sklápečka odjede, tak automaticky najíždí další, nemusí čekat, než vyjede ven, tahle ta bude také odjíždět a tahle ta okamžitě najíždí. To znamená, není problém v tom, že bych nestíhal tuhle tu budovu zásobovat. Zásobování je úplně v pohodě, já tady mám aktuálně 5 sklápeček, ale problém je v počtu lidí. Já jsem přemýšlel, také jsem seděl nad pauznutou hrou a přemýšlel jsem, jak to vyřešit. Protože je několik řešení. Že? Jedno řešení je navážet lidi přímo do štěrkovny. Problém, zůstane stát autobus, mikrobus, osobák, to už je jedno, tady prostě v koloně za těma sklápečkama. Neřešitelný. Dát sklápečkám, aby nečekali na vyložení, to je prostě hrozně finančně náročné. Jo? Zbytečně potom budete přicházet o palivo, nebo to asi tak finančně náročné není, ale je to jako nelogický, že aby jezdili furt sem tam plný. Takže tohle to jsem zamítl. Já jsem tam připojil tady k několik domů, takže domy tam chodí, ale furt to nestačí. Furt vidíte, tam mám 4 lidi z 15. A potom jsem si říkal, že bych tady mohl postavit zastávku. Jenom jsem si říkal, jestli za prvé to není zbytečné a za druhé potřebuju zastávku, kam když navezu lidi a štěrkovna bude plná, protože přece jenom má jenom 15 míst. Jo. Ono teď se mi zdá, že tam má málo lidí, ale může se stát, že tam pak budou mít hodně lidí a těch 15 je potom poměrně málo na to, aby ty lidé měli kde pracovat. No a tady, když bude někde zastávka, tak je to poměrně daleko tady od toho hlavního centra té vesnice, aby měli kam chodit pracovat. No a když jsem tady na to koukal, tak jsem potom tady objevil zastávku, kterou tady mám trošku zapomenutou. No a když jsem se kouknul, tak z této zastávky lidé dojdou do té štěrkovny, což je přesně to, co já potřebuji. No a další věc, kterou potřebuji, je tenhle ten mikrobus, tady zrovna jak krásně stojí, protože ten je přiřazený k této lince. A nebo můžu kliknout na zastávku a tady se podívat všechny související vozidla, související linky a já chci tady to MHD cestující studenti. Takže to rozkliknu okem. No a tady vidíte, že mám 3 tyhle ty mikrobusy, kteří jezdí tady z téhle z té zastávky na tuhle tu zastávku. Oni na té první zastávce vidíte, že mají zakázáno nakládat pracovníky. Tak já jim dovolím nakládat pracovníky na té první zastávce, potvrdíme. Teď jsem to změnil všem vozidlům. Hrozná výhoda linky. Používejte linky, já sám se snažím používat, i když mi to trošku dělá problém. Takže teď sem budeme navážet pracovníky, protože zde teď zrovna tu nejsou, ale několik pracovníků tady bude čekat. Navíc tady už dokonču tyhle ty domy a pracovníci odsud budou chodit na tuhle tu zastávku. Takže já tady budu mít pracovníků dost. Z této zastávky odvážím lidi do Drůbežáre, na stavbu a tak dále. Jo, vidíte, že tady už mám jeden dům dokončený a další budou dokončené za chvilku. Takže z té zastávky semka budu vozit pracovníky. No a teď se ještě upravíme tady tu zastávku. A tady tohle to všechno vymažu. Víceméně teď tam stejně jako žádní lidé nebyli, takže tam je úplně zbytečně. No a řeknu jim, aby chodili do této štěrkovny. No a protože se samozřejmě může stát, že štěrkovna bude plná, tak já jim tam také ještě hodím lihovar a pekárnu. Do lihovaru a do pekárny dáme nulu, také 0%, to znamená, že oni budou všichni primárně chodit do té štěrkovny. Jakmile bude štěrkovna plná, jdou lihovar nebo pekárna.
což je přesně to, co já potřebuju. Takže uvidíme, budeme to chvilku sledovat. Samozřejmě vzhledem k tomu, že za chvilku bude zima, tak úplně nevypozoruji, jestli tam bude nějaká ta změna, ale potom můžeme porovnat třeba duben jakoby 77 a duben následně 78, jestli tam bude nějaká změna. Protože v zimě já nemůžu porovnávat třeba, řekněme, září a prosinec. To nejde, protože v prosinci opravdu napadne sníh, bude všechno pomalejší, bude tam i těch lidí méně, může se stát, že tady třeba chvilku nebudou stíhat ani tyhle ty sklápečky. To všechno se samozřejmě může stát. Takže pustíme hru a jdeme něco budovat. Já samozřejmě jsem rád, že to všechno zatím jak tak funguje. Já tady trošku také stahnu ještě počet lidí v cihelně, tam mám docela dost cihel. No a přemýšlel jsem také nad tím, že bych mohl začít pomalinku, když tady mám tolik cihel, takže bych mohl začít navážet nějaké cihly tady do tohoto skladu. Já mám tady sklad, kde je, tady, který je sklad. Takže tady mám sklad, vlastně kde mám ocel a pak tu nemám zatím nic, jo. Ale můžu tady mít i cihly. Je to sklad, který pak chci využít vlastně při výstavbě tady k tohoto území. Já už teď ho za chvilku použiji. Takže tam bych mohl začít navážet nějaké cihly. A teď je otázka. Já tady mám tenhle ten vůz, který vlastně jezdí do toho skladu a vozí do toho skladu ocel. Tak jestli mu tam dát, aby přiložil i cihly a vozil to tam tak nějak řekněme půl na půl, a nebo to uděláme trošku jinak. No, můžeme se na to kouknout, já to zatím nechám takhle. A zatím to nechám takhle a ještě udělám to, že tady dám novou zastávku, dám tady cihly. Tak, ono je to v celku jedno, jestli tam pojede půl na půl, nebo jestli tam pojede jednou s cihlama, jednou s ocelí, že jo, protože ve svým podstatě jízda jako jízda. Tak, a tohle to. Takže tady naloží cihly, tady cihly potom vyloží. Takže pojede na hranice, do skladu s ocelí, do skladu s cihlama. Super. Tak, no a tady já mám něco rozestavěného. Tady vidíte, zrovna chybí ocel, což je super. Nebo super, já zrovna využiji toho, že právě tady mám 26 tun oceli a 4 tuny nemusím vozit z druhé strany mapy. Bo to není z druhé strany mapy, ale je to poměrně daleko. Takže já tady k této stavební kanceláři přiřadím tenhle ten sklad, tím mi tam naskočí vlastně i ocel. No a k téhle z té stavební kanceláři přiřadím tohle. No a teď by mi tam měl, když pustíme hru, tak tenhle ten by tam měl za chvilku snad navážet ocel, protože tady to máme přiřazené, máme, ale teď všechna související vozidla. Teď je otázka, jestli už tam nějaký tu... Tak, jo, tenhle ten, když se na něj podíváme, tak on se zrovna tady vrací, ono, nevím proč, prostě ta cesta naskočila jiný lejasce, ne té, která stojí tady vlastně ve skladu, nebo zaparkovaná na místě, což je asi v celku jedno, já někam nějak extra nechvátám. A ten s tou lejaskou se stejně vrací sem do garáží. No a odsud sem navezu krásně tu ocel. Co tady máme dál? Potom tady jasně stavíme, to je všechno v pohodě. Tady chybí štěrk, jo, to je přesně ono, proč musím pohnout tím štěrkem. Tady chybí taky štěrk. Tady chybí lidé, takže semka bychom mohli třeba ještě lidé Lučina, abych dokončil tenhle ten úsek, jinak mi tu opravdu chybí hodně mi tu chybí všude štěrk, no, ale to je problém, který už se snažím řešit a věřím, že ho i nějak úspěšně vyřeším. Tady chybí také štěrk. De facto na drtivé většině staveb mě chybí štěrk. Takže já věřím, že tím, že tady začnu navážet ty lidi, můžeme se kouknout, jestli už to pomohlo, nepomohlo, zatím je tu jenom jeden človíček, ale jestli to pomůže, uvidíme. Každopádně, já jsem zvyklý přes zimu hrát vlastně na ten druhý rychlostní stupeň, protože to pak má aspoň trošku spádu, a ta zima je taková, řekněme, trošku utahaná. Takže já většinou na zimu, na sníh, si to přepnu tady na dvojku, sleduju potom jako ostřežitě tady k notifikace, abych nepřišel o něco důležitého, požár, nebo že někde něco stojí, že se někdo něco nehýbe, a sleduju peníze. Jo, to jsou dvě věci, které sleduju. Vidíte, zastavená výroba. Já tady udělám ještě jednu věc. Já začnu zpátky navážet uhlí a železo i tady k touto distribuční kanceláří. A je to hlavně z toho důvodu, že teď přece jenom přes tu zimu to půjde trošku pomalej. Tady vidíte, že já už žádný prodavač, anebo hele, tady nemáme lidi, tady nemáme prodavače v tomto obchodě. Tady by to chtělo posílat více lidí semka do té prodejny. Takže tady k místo, aby chodili sem, tak budeme posílat třeba 33% sem.
Tak, abych tady měl opravdu dostatek lidí, protože potom tady můžou lidé nakupovat, což je pro mě velice důležité. Ono, koukání tam není zase tak velká propustnost, 6 lidí a jenom 21 nakupujících. No, to není úplně tak ideální obchůdek. 7 a 25, když se kouknu třeba obchody, které mám tady, tak tady je 18 a vidíte 140. Tady je 9 lidí a 71 prodavačů, nebo jakoby hostů, nebo nakupujících zákazníků. No a tady je to takový trošku divoký, tady je poměrně hodně málo těch míst pro nakupující, to jsem nevěděl, abych řekl pravdu, abych se přiznal, když jsem tuhle budovu začal stavět, je to trošku mrzuté, ale myslím si, tak zastavená výroba, kde je, tohle se mě zajímá. Jo, to je v pohodě. Tam opravdu, proč mě to zajímá, důvod byl ten, že to byla, nebo že to je vlastně teplárna. Jo, já viděl, že to je teplárna, z toho důvodu mě to prostě zajímalo, jestli někde není problém. Samozřejmě je zima, teplota minus 13, takže úplně ideální podívat se na teplotu. Tady vidíte, že všude to drží 24, takže tady je to v pohodě. 24, 20, ale to jsou stavby, neřeším, protože to jsou rozestavěné budovy. 24, jo, takže vidíte, že i když pustím hru, tak to nikde nelítá. Takže pohoda, teplota je v pohodě. Tak, tady já už můžu konečně začít navážet na stavbu těchhle z těch budov, těchhle z těch nových. Takže sem i sem, paráda. Určitě je dobré stavět stále nové a nové obytné domy. Jakoby nenechat to trošku uvadnout tu stavbu, ale opravdu stále stavět, protože se potom může stát, že najednou zjistíte, že nemáte obytné domy a než postavíte další obytné domy, než postavíte nějakou oblast, tak zbytečně budete přicházet o lidi, kteří se nebudou mít vlastně kam stěhovat, 21+, začnou vám potom třeba utíkat, začnou emigrovat a tak dále. Takže opravdu doporučuji neustále stavět nové a nové obytné domy. Opravdu se vám to nestratí, i kdybyste ten barák měli mít prostě zavřený, prázdný, vybydlený, řekněme, ale opravdu se to nestratí, jo? Takže tohle to doporučuju nepodceňovat. Já mám aktuálně podle svých výpočtů, jak jsem říkal ve zastavené hře, tak jsem si tam taky tohle to spočítal, jo, také jsem si tady dal tohle překrytí, ono to teď není moc vidět na tom sněhu. Tady vidíte 47, 48 lidí, ale spočítal jsem si, že mám něco kolem, i s těma rozestavenýma budovama, a že dokončím něco kolem 600 volných bytů v tu chvíli, což je dobrý. Jo, to je dobrý, to podle přírůstku mi vystačí cirka na rok. Na druhou stranu samozřejmě přírůstek jsou hlavně děti, že jo, takže jako já potřebuju pracovníky, takže vidíte, že prostě mám 4000 a zvýším to nějakých 600, nebo respektive 600 volných, takže to je docela dost, takže to bude úplně v pohodě. Tady je všechno, tak tady je to jak, jo, dobrý, 10 lidí, 40, jo, ono to pak dobře naskáče, takže už to stíhají, paráda, tohle se už stíhají. Tady taky stavím 33 000, 6708, tak nezaměstnanost na nule, 32 000, tam opravdu je třeba, abych i něco prodával. Nejenom nakupoval, ale i prodával, tenhle ten odváží zase jídlo někam do skladu. Tak zastavíme hru, podíváme, v pohodě, masa 3,88, víte, že jsem měl problém s masem, vlastně v předchozích zimách, takže se na to podíváme, to nechci, jak jsme na tom s masem, takže maso 1,9, 1,9034, takže tady je masa dost, tady je masa 67, tady je masa 13, super, takže to vypadá všechno v pohodě, 5,8, a teď mě zajímá spíš, kde je to auto, který to maso naváží, a přemýšlím, které naváží to maso vlastně semka do toho skladu, související vozidla, maso zásobování Lučina, to je přesně on. A kde máme to vozidlo? Vozidla na lince. Takže není žádné vozidlo na lince. Takže by to bylo tohle. Jo, tak tohle je to. Tak já tu mám dvě velice podobné linky. A ten jede kam? Bystřice. Jo, on teď jede do toho skladu nahoru do Bystřice. Tak já jenom budu doufat, že mi tady to maso nedojde, ale nemělo by. Nemělo by dojít, měl by to stihnout, on vlastně naváží to maso ještě i semka do tohoto skladu, abych i tady měl dostatek masa. Jo, takže i sem vlastně to maso navážím, tam je plno, takže bych to možná mohl, ale já to nebudu vyhazovat, já to pak zapomenu, že jsem to z té linky vyhodil a bude problém. Tady stahnu ještě lidi na 5, naopak v ocelárně můžeme přidat, tady máme uhlí, máme železo, ocel, té máme kolik, 4 a 3, 8 tun, paráda.
Takže tady prodáváme, podíváme se ještě, jak jsme na tom s látkama. 11 tun, super, to je také dobré číslo. Teď mě spíš zajímá, kde je ten, co ty látky prodává. Jestli jede prodat látky, nebo ne, tady jedu prodat bitumen za 5000, paráda. Tak, ale látky prodávám, kde ho máme. Kde máme tu liasku, která prodává látky, nevím, takže to uděláme jinak. Uděláme to takhle. Takhle, související vozidla. Tak, a měla by to být tahle? Ne, tak tahle. Ne, je to ona? Ne, to není ona, takže to bude ta druhá. Taky není ona. Takže ji tu nikde aktuálně nevidím. Nevadí. Protože ani jedna z těchhle z těch neprodává. Tohle se by mohla být ona. Jo, to je ona, tak ona to není liaska, pardon. Ale to je přesně ta, která ty látky prodává, nebo on to, jak říkám, to není lias. Takže ta jede naložit, veze to vlastně sem, abych ji tady měl dostatek látek na výrobu oblečení a následně se mohl oblečení prodávat. Takže teď tam odveze něco, potom se vrací semka zpátky, nakládá zbylé látky a ty odváží vlastně do na hranice. Já se jenom podívám, jestli tam nemá, aby tady vyložila všechno, nemá, nečeká na vyložení, takže v pohodě, a když to tam pak naplním, tak ji můžu rovnou posílat na hranice. 20 000, musím si to teď trošku pohlídat, protože samozřejmě tohle by mohl být velký problém. Já mám ještě nějakou půjčku, takže na to si musím taky dát pozor. Jo, vidíte, že já tím, jak jsem tady začal nakupovat zase uhlí, železo, tak samozřejmě v tu chvíli tam přicházím o poměrně hodně peněz, protože je tam větší a větší náklady na ty nákupy. Tak, 23 tisíc, já to trošku zase pauznu. Tady máme co? Teď tam vezou, co tam vezete? 8 tun, paráda. Takže tady stavím policejní stanici, vidíte, že už tam chybí jenom 4 tuny betonu a nějakých by asi 15 tun oceli. 15 tun oceli by neměl být zase takový problém. Všechno je trošku pomalejší, no ale s tím se nedá bohužel nic dělat. Tak Bystřice pracovníci. Oh, teď jsem, kam zmizely peníze, vidíte 127 rublů, teď nevím, co se tam odehrálo. No teda já tuším, co se odehrálo. On nějaký z nich tady nakoupil, určitě něco nakoupil. Tenhle jsem nakoupil za 17 000 elektroniku. No, tak to ještě jsem si toho všiml. 17 000 za elektroniku do Lučiny. No, to je v pravou chvíli. To je opravdu v pravou chvíli. Elektronika, no, jako jo, tak dejme tomu za 17 000. No, to znamená, že budeme muset zase vzít půjčku, abychom to trošku ukočírovali. Problém je ale v tom, že já tady mám poměrně ještě hodně velký dluh. Já jsem si půjčil 450 000 a z toho furt 411 000 dlužím. Jo, takže já když si půjčím znovu 450 a 411 splatím, no ale já nic jiného nevymyslím. Já nic jiného nevymyslím a budu muset opravdu trošičku to upravit, abych mohl začít více vydělávat. To znamená, budu trošku muset upravit třeba zrovna ten, co naváží semka ty cihly ocel, tak já mu budu muset zrušit návoz cihel a návoz té oceli do tohoto skladu. To budu muset prostě nechat na jindy a teď aktuálně ho budu hnát jenom na hranice prodávat. Jenom aby prodával tu ocel a prodával cihly. Já, nebo cihly ani ne, spíš ocel. Já teď ani nevím, kde ho mám, takže to uděláme tak, že já se podívám, jestli tady ho někde najdu. Prodej oceli, to by mohlo být ono, že jo? Ne, ocel sklad. Jo, to je ono, akorát, že já jsem to zase neudělal přes linku, ale přímo jsem šahnul do toho vozidla. Já ho teď nikde nevidím, takže podíváme se ještě sem, jestli nejede zrovna semka. Tak, liaska, ale mám pocit, liaska to není. Ne, liasky to nejsou. Tak kde ho najdem, to vozidlo, které tam má tu ocel navážet. Já vím, jak vypadá, takže já, když ho někde uvidím, tak ho poznám. Ona by to měla být, pokud se nepletu, škodovka s šedou korbou. Takže ještě se podívám, já jsem si minule všiml, že jezdí tady, že jel přes tohle z toho, že jel tudy. Jo, to je on. Takže tady je a já budu muset udělat to, že tohle to smažu. No a
tohle to už nechám, ale potom bude jezdit vlastně jenom na hranice. Jakmile to tady vyloží, tak smažu i tyhle a budu vozit ocel jenom na hranice. Každopádně, já si prostě teď musím půjčit, protože jinak to neukočíruju. Půjčit, já musím taky rozjet co nejdřív tady tu elektrárnu, ale já furt nemám hotový rozvody a hlavně čekám na ten štěrk, že jo? Bez toho štěrku ani ty rozvody neudělám. Takže já bych si půjčil, řekněme na 3 roky, 450 nebo 500 tisíc. 500 tisíc, splácím 7,5, jo. Takže teď splácíme 7555 a budu muset trošičku líp začít víc toho prodávat. Budu muset víc toho začít prodávat, abych opravdu, víte, že jsem na začátku minulé epizody mám pocit, měl asi 90 tisíc, najednou mám 127 rublů. Takže to si půjčíme. Splatíme tady, vidíte nahoře, dlužnou částku, takže 411, 757, vrátit peníze, paráda. Tak, teď když pustíme hru, tak 13 698, tam budeme splácet, no, méně dní. No, to jsem asi trošku přepísk, to jsem měl dát asi na delší dobu, nejenom na 3 roky, protože 13 000 je fakt jako masakr. Když se podíváte třeba na minulý měsíc, tak minulý měsíc jsem byl 16 000 v plusu. Ono zase jako, možná to půjde, ono to půjde, ono ne, že ne. Jo, tady prostě ta elektronika, odečtěte elektroniku, a jsme taky na tom hodně dobře. Jo. Tady ta elektronika a to samý potom bude třeba nákup občas chemikálií a těchhle z těch věcí. Opravdu tohle to s tím dokáže docela i zamávat. Jo. Takže já spíš tady budu prodávat a další věc, kterou budu prodávat, tak bude maso. Ale jak já to udělat? Tam mě by se líbilo koupit nějaký chlaďák, protože masa mám aktuálně, myslím si, všude dost. Takže já bych maso mohl prodávat. Ale nevím, jestli když semka do té distribuční kanceláře dáme, že chci vyložit i maso na hranicích, tak jestli to maso začnou prodávat, anebo jestli ho začnou vozit jenom do těch skladů. A na druhou stranu já můžu v těch skladech vlastně to maso, nebo v tom velkém skladě, co je Lučina, tak tam můžu to maso na chvilku vypnout, protože tam ho mám opravdu hodně. Horní Lhota, a teď který to je? Tady, sklad masa Lučina. Tohle si to vypnu. Jdeme na to, no. Takže máme půjčku. A uvidíme, jak to samozřejmě bude, jo? Jak to půjde s tím, že tu ocel opravdu začnu prodávat ve větším. Takže uvidíme, jak to půjde a kolik té oceli budu schopen prodat a jestli se mi prostě, jestli uplatím tu půjčku. Tady já mám 30 tun látek, takže to je v pohodě a nějaké látky určitě teď povezu i prodat. Tady hlavně chemikálie si teď musím pohlídat, ty mám 92 tisíc. Taky bych možná chtěl pak jako občas splatit třeba část nějaké půjčky. Tak, ale hlavně začít prodávat i maso. Cena klesá, to jsem nepotřeboval. Cena ropy klesá, to znamená, že půjde dolů i cena všech produktů, jako... Tak, zastavená výrobna, to je, výroba, to je kde? To je tady. Proč je tady zastavená výroba? Nejsou lidé. Ale tohle to naštěstí jde teplo, už tam lidé jsou, jde teplo vlastně na kulturák jenom. Ale co jsem chtěl dodat, jo, vzhledem k tomu, že padla klesa ropy, nebo padla cena ropy, tak padne cena i všech produktů z ropy, nebo všech produktů, ve kterých se používá k výrobě ropa. Což není nic příjemného, protože to je bitumen, to je palivo, že jo. A to není opravdu žádná sranda, jo. Teď jsem tam, doufám, prodal nějaké látky, že jo, látky za 5 000, oblečení za 19 000, super. Tenhle ten jde pro turisty, tady 64 turistů, otázka je, jestli kolik jich nabere, jestli vůbec nějaký nabere, super, 55 turistů. Takže hotel by to mohl dát. A já teď potřebuji, aby se mi sem vrátil a začal prodávat to maso. Tenhle ten veze maso kam? Ocelárna, jo, ten veze maso do té sámošky, tady u té ocelárny. To tady není žádný sklad, takže semka aktuálně naváží maso. 379 tisíc, letí to opravdu hodně rychle dolů. Ale taky jde, jako je třeba říct, že já hraju dvojnásobek rychlosti teď, jo. To znamená, že ten čas teď jde vlastně dvakrát tak, nebo já nevím jestli dvakrát, ale jde prostě daleko rychleji. A z toho potom samozřejmě plyne to, že to rychleji letí. Tady si všimněte, že mám 9 lidí, jo, takže vypadá, že štěrkovna, že to zabere. Tady už začínám být v plusu se štěrkem. Tak, no uvidíme, jestli tahle série přežije nebo nepřežije, protože teď to bude asi hodně krkolomný a tenhle sen už se vrací. Takže
to mě může taky trošku zachránit. Sice zpomalím třeba trošku výstavbu, protože nebudu mít tolik. A já teď ještě udělám, kam on jezdí, na jaký hranice on jezdí. Kam zmizel zase, tady. A co je tohle zahraniční přechod? Grotovo. To je ten vzdálený, že ono? A to ne, protože tam to já nemám protažený. Takže já mu tam hodím tyhle ty hranice. Tak, aby, a tenhle ten, tohle to vymažu, tak. Aby jezdil opravdu na ten hraniční přechod, kde je daleko dřív a daleko, jakoby řekněme, rychleji se tam otočí. Tak, kolik? 16 000, šup s tím na hranice, vy tady dělejte ocel, ty to prodávej. Mně se třeba trošku zpomalí výstavba, protože já nebudu mít aktuálně tolik ocely na stavbu, já budu veškerou ocel, nebo ne veškerou, prostě on se tady bude točit sem tam a bude bouchat ocel na hranice. Tak, problém s vykuřováním, co to znamená? Jo, to je stopením. On semka nedošahne teplárna. Jo, nedošahne. Haha. Policajti mají zimu, protože mě tam nedošahne žádná z tepláren. Mě tam došahne jenom tahlensta. No ale máme dokončený policajty, takže to znamená jednu věc. To znamená, že to budu muset přiřadit k této budově, to jsem si tam nepohlídal, to teplo. Tak jo, policejní stanice. No a já když budu chodit sem, tak já tam nemám... Já to udělám jinak. Já vemu tohle vozidlo, vemu tuhle linku a sklad uhlí teplárna. A já ještě před ten sklad uhlí teplárna. Jak to uděláme? Já jim teď dám, aby tam nečekali. A dám tam ještě před to, to znamená před to, dám ještě tohle. Aby tady vyložili uhlí, tak. A tady jim nebudu dávat, aby čekali. OK. Takže budou sem vozit uhlí. A tady v té teplárně já to zvýším na 4 lidi. Takže by tam mělo několik pracovníků dorazit. No a uvidíme, jak to bude, až jim tady začnu topit. No a tady bychom mohli koupit samozřejmě policejní vozidlo. Co koupíme? No asi 120, ne? Asi 120, kolik? Rok 77, tak to ještě VB. To ještě nejsou tady k policajti, takže VB. Asi tuhle, takže koupíme za 3000, koupíme dvě. Tak, máme tedy dvě policejní vozidla, máme tedy policejní stanici tady. Vidíte, že už tady máme zaparkované dvě škodovky, dvě 120. Uvidíme samozřejmě, jak to půjde, protože kriminalita bude důležitá. Bude důležité kriminalitu hlídat. Koukněte, jak letí peníze nahoru. Jo, super. To znamená, že dojeli na hranice s tou ocelí. Dojel na hranice s ocelí. Tady aktuálně tedy topí nebo spalujou uhlí. A mě to znamená, že semka chodí mnoho lidí. Nevím, jestli vůbec tolik policajtů je třeba. Nedokážu teď odhadnout ještě jakoby tu kriminalitu, jak moc, jo, vidíte, žádné zatím aktivní případy. Zkusíme si dát překrytí a co potřebujeme. Zločiny bez přivolané hlídky minulý rok. Jeden. Ono jich není zase tolik. A mě zajímá spíš dosah téhle z té budovy. Tak, klikneme dosah téhle z té budovy, vidíte, že nedosáhne na ty, dosáhne opravdu jenom na tohle 100. A nevím, jestli tady existuje něco jako policejní vrtulník, to si myslím, že asi neexistuje. Ne, nejde to ani připojit, takže policejní vrtulník není. No a to znamená, že by to chtělo samozřejmě policejní stanici v každé vesnici. Jo, myslím, nevím, no uvidíme, jestli do budoucna určitě budou pak nějaké mody menších stanic, protože tahle je poměrně drahá, velká. Ale nechám to zatím takhle a uvidíme, jestli nějaké zločiny vyšetří, jestli někoho třeba zavřou. No zatím nezavřou, já nemám soud a nemám vězení. Jo, ale já chci samozřejmě i dokončovat nějaké budovy. Problém s vykuřováním, to znamená stopením, je kde? Tadyk. To znamená tadyk. Já tady jsem zase bez toho dřeva. Jak to jsem tady zase bez toho dřeva? Tak. Jak to, že jsem tam zase bez toho dřeva? To je jednoduchý. Já to udělám jinak. Já si vezmu tohle z toho vozidlo. A to dám napevno sem. A to mi bude napevno vozit dřevo. Prostě už na věky tenhle ten tady odsud bude vozit dřevo právě do té teplárny.
protože jinak to tam s tou teplárnou úplně nezvládnu. To není poprvé, co tenhle ten problém tam mám s tou teplárnou. Tady je 6 tun masa, což je paráda. Takže opravdu, jak jsme na tom s plodinama tady. Nechci pole, chci. Proč se označuje pole, já chci označit silo tady. 282, super. Tak, tady veze už maso prodat, jo, za 3000. Taky dobrá cena. Za 3000 prodat maso. Co tu máme, jo, tamhle prodáme prodaná ocel. 78 000, jo, zatím to jde dobře. Tak, tenhle ten tedy, a on to dřevo nemusí nakupovat, já mu nebudu říkat, aby dřevo nakupoval, abych měl mít dřevo, kouknem. Tady, jo, tady je dřeva dost, takže to znamená, že já tady odsud budu jezdit sem. Kde to je? Tady? Ne. Co to je? To nechci, to je ocel, to je požární stanice, co bych dělal v hasičárně. Takhle, takže znova sem. A, kde to máme? Jak to otočím, tak se pak ani neorientuju. Tady. Tak, tady dáme počkej na vyložení, takže tady nakládej dřevo, tam počkej na vyložení a jeď. Tak a tím bych měl mít tohle z toho zažehnaný, 85 000, takže peníze jsou v pohodě. Máme prosinec, dá se říct, že ještě další epizoda určitě bude také zimní. Tak, tady je všechno, tady nejsou jenom pracovníci, ale stavební firma Bystřice pracovníci. Já sem ještě pošlu lidé Lučina třeba, ať opravdu sem jezdí makat. Tady já mám dokončenou už i silnici, to znamená, tady na tu benzínku mohu poslat vozidla na základy. Takhle, super, ať tady dokončím základy. A navíc já tady můžu udělat cestu do skladu. Takhle, abych mohl začít stavět i ten sklad tady. A připravovat to tady všechno na, vlastně na vznik té nové oblasti. Jo, s tím, že jak jsem říkal, teď se to možná trošku zpomalí, protože nebudu mít tolik ocely. Já ji budu muset tu ocel prodávat, abych sehnul z místa. Tady chybí lidé, takže zase tam pošlu nějaké stavební firmy, kteří vozí lidé. Nebo kteří vozí lidi a tak dále. Možná bych mohl postavit pak ještě jednu nějakou stavební firmu. Tady ti mají několik staveb. Já můžu ještě semka taky koupit případně, no i když teď úplně utrácet nebudu, ale pak i z tohohle udělám nějakou stavební firmu, vlastně kde budou lidé. Já bych potřeboval taky nějaké jeřáby. Jeřáby ty já bych měl mít zaparkované, no nejsou to zaparkované, oni jsou totiž na stavbách. Oni jsou tady, tam taky dokonču výstavbu. Tady musím navést základy, abych mohl udělat další hospodu. Takže ještě na závěr dnešní epizody si trošku projdeme stavby. To znamená výstavba a teď, bohužel ono to není moc vidět, když je sníh, tak to pod tím není moc dobře vidět. Takže tady je rozestavěno jenom tohle. Tady jsou rozestavené tyhle ty sochy furt. Tak, tady nic jiného rozestaveného není. Tady mám rozestavěnou tuhle tu nakládací stanici na štěrk pro železnici. Aktuálně neřeším, tady je rozestavená nějaká distribuční kancelář. Tady jsou rozestavěny tady tyhle dva paneláky, 92%, super, ten už bude. A nemocnice, ale nemocnice je zatím u ledu. Tak, tady se stavím teda tyhle domy, 25%, tam to vypadá, že už to chce další fázi. Tady oblast na výstavbu nebo na výrobu panelů, tady oblast vlastně nebo na sklad štěrku, tady budoucí výroba plastů, budoucí chemičky, a tady k nějaké logistické centrum, to znamená sklady na maso, na potraviny pro budoucí sídliště, které bude tady v tomhle místě, tady takhle víceméně už tady začnu to sídliště stavět. Takže to jsou stavby a já ještě nech na to zapomenu. Tak já semka se podívám, no jasně, a semka musím poslat OCPDčko. Takže OCPDčko, neboli stavební firmu, která vozí veškerý stavební materiál a takhle Ropákov stavba. Tak jo. Takže ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se pěkně, zatím jsme to finančně zvládli, i když to byl chvilku docela adrenalin, ale zvládlo se to v pohodě zatím. Máme tady k novou vlastně policejní stanici, když se podíváme, jak jsme na tom tenhle ten měsíc, tak i přesto, že prodávám vlastně tu ocel fakt o 106, tak vidíte, že prostě uhlí železo 64 000 a ocel prodaná za 32 000. Ale myslím si, že se to zlepší, že já teď vlastně tu ocel prostě budu ji teď prodávat daleko rychleji a daleko víc, jo. Už zase veze, že jo, veze dalších 16 000.
Takže ono samozřejmě tady mám oceli dost vyrobené. Aktuálně nemám nikde rozestavěnou nějakou extra velkou budovu, kam bych teď okamžitě prostě navezl x desítek tun oceli. Tady vidíte, že je všechno, tady potřebuji jenom lidi. Takže já si semka taky pošlu lidi, abych dokončil tuhle tu stavbičku. A já, takže co chci? Bystřice pracovníci, lidé Lučina třeba. Tak. A ještě se podíváme na závěr, co je tady k tohle. Takže semka jsou třeba věci na základy. Takže tam můžeme poslat tuhle stavební firmu. Tak tady máme, můžeme poslat případně lidi i na stavbu. Lidé Lučina a Bystřice pracovníci třeba. A taky bagry, protože bagry to jsou vlastně jeřáby taky, kromě jiného. No a to samý tady ten druhý úsek, tam už taky beton tam je, takže tam můžeme poslat lidé Lučina a základy bagry a Bystřice pracovníci klidně. Tak a navíc já ještě pokud se nepletu, tak mě tady chybí ještě dodělat kousek silnice zde, abych mohl připojit vlastně tuhle tu distribuční kancelář. Takže tady mi chybí dodělat kousek silnice, to znamená, že tam bodneme tohle. Tak jo, takže pro mě od dnešek už je to opravdu všechno, když jsme u té silnice, tak ještě tady, abych na to nezapomněl a mohl jsem dokončit i ten sklad toho štěrku, takže ještě tuhle silnici. Tak jo, a teď už je to opravdu všechno, mějte se pěkně, děkuji, že jste dorazili, uvidíme, jak to finančně budu zvládat, začíná to být trochu napínavý, 104% průměrná produktivita stále klesá, 7 nezaměstnaných pracovníků, no tak to si musím s tím něco udělat, to není vůbec ideální, 3 nemůžou dítě, nebo nemůžou kvůli dítěti a 3 nemůžou kvůli pracovnímu místu. Já se podívám, kde to je, ale to si ukážeme až v příští epizodě. Takže se mějte pěkně, ať se daří a zatím ahoj. Děkuji vám za shlédnutí mého videa, děkuji vám za podporu kanálu Krejcák, děkuji konkrétně Farsimovi 17, Danu Šlachtovi, Barimu, Azimu a farmáři Lukášovi. Jsem rád, že se vám videa líbí a budu se těšit na slyšenou u dalšího videa na kanálu Krejcák, tak se mějte.